rostomilý. Růžový. To je kapitán Flamingo. Unavený být dítětem ve světě pro dospělé. Míla Powell se rozhodl stát superhrdinou. Zářící zobák spravedlnosti pro všechny děti na světě. Ho, ho, Flamingo! Vždy se svými supernovinkami. A věrnou Alžbětou po boku. Připraven pomoci malým a bezbraným. Kapitán Flamingo. Nechte se unést jeho představivostí. Ryba jménem Míla. V Halverstonu je pozdní odpoledne a roztomilý Míla se dávno netváří roztomile. Dost bylo toho divadla, Mílo. Vyčistí kočičí záchod a konec. Mami. Fuj. Pořádně za sebou zavři dveře, ať neuteče kočka. Jo, já vím. Ať neuteče kočka, ať neukosuje kytky, nenechat ji řídit. Nemusíš mi to pořád říkat. Mám problém. Tady Micko! Micko, Micko! Ráda bych vás přivítala na prvním celosvětovém sjezdu fanklubu kapitána Flaminga. Posaďte se, přátelé. Dnešní téma? Proč máme rádi kapitána? Protože je silný a odvážný a vždy je tam, kde je nejvíce potřeba. Mluvíme-li o... Uděláme si pauzu. Ahoj, Mílo. Micka utekla? Jo, a vůbec ji nemůžu přilákat. Vyzkoušel jsem všechno. Otevřel jsem jejího oblíbeného tuňáka. Počkej chvilku. Podívej. Nedělej rychlé pohyby a zvuky. Když budeme úplně sticha, podaří se nám... O ne, malé dítě, v nesnázích. Jo, alespoň tady nejsem jediný. Přísahal bych na cokoliv, že jsem ho slyšel z jeho zahrady. Psst, tady dole. Musíš mě zachránit, moje máma. Owene, kde jsi? Owene. Co je to za příšerný smrad? To je rybí tuk. Máma mě nutí ho jíst. Chutná to jako ucházející vzduch z vypuštěné cyklistické duše. Tady se ale nemůžeme schovávat věčně. Ale ona mě najde. Dokud budeš mít na sobě tohle, tak ne. Můj zcela nový vynález, bouřlivý deštník. Skloň hlavu a... Owene, vylez, ať jsi kde jsi. Owene! Venku není. Možná je zpátky v domě. Owene! Funguje to. Kapitáne, podívej. Jo, šlohneme tu láhev. Jenže to okno je příliš vysoko. Jediná možnost, jak se tam dostat, je vyšplhat po roštu na popínavé růže. To nejsou jen tak obyčejné růže. Jsou to růže zkázy, s trny ostrými, jak dobře nabroušená břitva. Wow. Nedělej to, kapitáne. Co když se u toho nějak zraníš? Neboj, když použiju tohleto. Tvoje příruční ruka na dálkové ovládání. Dobře se schovejte. A já i hned spustím mé robotické prsty. Nikdy jsem nepochyboval, že jsi geniální. Jak to vlastně funguje? Myslím, že to byl tenhle knoflík. Ne, počkat! Hej, vrať se! Jej! Joj, už vím, kde jsem udělal chybu.
Funguje to. Podívej, jak šplhá. Pomalu, pomalu. Teď už jen chybí otevřít láhev a vylít tuk. Ještě chvilku. Co se stalo? Ovladač nefunguje? Odešly baterky? Ne! Víčko s dětskou pojistkou. Ale ještě žádné malé dítě dosud neodhalilo tajemství dětských pojistek. Dosud ne. Ne, Micko, zmiz! Kša! O, Micko! Ne! Pojď sem a vezmi si to, chutný rybí tuk. O ne, je zpátky. Pojď sem a vezmi si to, chutný rybí tuk. No jistě, na šlonutí rybího tuku není nic lepšího než rybářský prut. Skvělé, chytil si je oba najednou. Ne, vzteklá kočka. Radši si vezmu chirurgickou masku a lux. Neboj se, držím tě. Hej. Dobře. Hnedle se vrátíme, abychom se pořádně podívali na ten skvělý plán, který překvapil samotného kapitána Flaminga. To bude ještě mela. No, jaký je tvůj další plán? Hele, dlouze se rozběhnu, skočím na trampolínu, vyšvihnu trojité salto a přímo ze vzduchu ten tuk chytím pomocí mé teleskopické vidličky. Pak popadnu Micku a bezpečně přistanu na pevné zemi. Kapitáne, není to nebezpečné? Nebudu ti lhát, Alžběto. Nebude to lehké. Možná chytnu křeč, možná si dokonce zvrtnu kotník, ale jdu na to. Mílo, zase si hraješ na plameného muže? Bylo. No, máma z trampolíny sundala všechna péra. Říká, že skákání je nebezpečné. To snad ne. A co teď? Oh, ne, podívej, kápo. Rychle, pod lehátko. Špinavá kočko, zaneřádila si i strom. Kápo, mám to. Šš, Alžběto, snažím se poslouchat svůj mozek. Musíme odlákat Owenovu mámu, aby nás neviděla. Odlákat, aby nás neviděla? Owene, pojď sem, rybička. To je ono. Jestliže Owenova máma nic neuvidí, nenajde Owena a nedá mu ten odporný rybí tuk. Cože? Ne, to ne. To je lehoučká práce pro tuto moji novou chňapací lepkavou ruku. Ale kapitáne! Co to? Owene, jsi to ty? Owene, jsi růžový? Určitě máš úpal. Neboj se, miláčku. Maminka tě před zlým sluncem ochrání.
Kde mám své brýle? Můj hrdino, protože já jsem kapitán! Flamingo, nech toho! Už jsem se 100krát umyl 3 lidskými mýdly, ale stejně pořád smrdím po rybím tuku. Ber to z té lepší stránky. Rybí tuk tak zasmradil Owenovu zahradu, že jeho máma mu začala dávat tabletky bez zápachu. Zase si ho zachránil. Ano, přátelé, náš hrdina opět dokázal, že nezáleží, co děláš, ale jak zapácháš. Kapitán Flamingo, ochránce malých dětí na velké cestě životem. Let ke hvězdám. Zázrak létání. Mít možnost vznášet se letně majestátně se silou podomácky vyrobených draků. Nebo létajícího flamingova větroně. Povětroně, závětroně, a to je jedno. Jedna z těch 3 věcí to je. Jo, podívejte, je, jak letí. Letí. Jo, jo, letí. Pozor, kluku, praví draci přilétají. Opravdu? Tento rok se zúčastníme kolosálního závodu pro velké kluky. Leť kam nejvýš můžeš. My? Neboj, budeš v kategorii o nejdelší pobyt ve vzduchu. Musím udržet draka ve vzduchu? Jasně, to zvládnu. Létající flamingu v větroně všechno vyhraje. Bez obav. Vítr z jeho východu o rychlosti 13 uzlů. Viditelnost dobrá. Mraky ve 3000 metrech. Připraven? Připraven? Výborně. Nic nám to už dnes nemůže pokazit. Flamingo! Kromě malého dítěte. V nesnázích. Lidi, konečně se mi to podařilo. Co se ti podařilo? No, k narozeninám jsem dostal nahazovací baseballový automat, ale potřeboval jsem míček. Tak jsem si půjčil tátu s podpisy. Opravdový baseballový. Věděl jsem, že ho nesmím ztratit. Ale ztratil jsem ho. Musí být zpátky, než se táta vrátí. Nulová schovývavost. Potřebuju nutně leteckého mechanika. Maxi, beru tě. Opravdu, ty mi věříš, je mi velkou ctí. Jen nikam nechoď. Dej bacha na porivy větru. Pozor na elektrické dráty, bacha na ty stromy. Když se změní vítr, pohni provaze. Jsi připraven? Chviličku, a když... Podívej se na to. Vede snad až do oblak. A pořád roste. Radši se bereme míči, než vyroste do vesmíru. Zmáčkni poslední patro. Jen trochu poodstoupím a...
smáčk sem to? Něco ano, rozhodně se hýbeme. A jedeme pěkně na střechu. Podzemní parkoviště P2. Cože? Určitě fouká odsud. Musím se soustředit. Nesmím ho pustit ani náhodou. Oh, ne! Musíme se dostat výš, ale jak? Au! Můj speciální spínač výtahových knoflíků. S tvou smrtící přesností zasáhneš knoflík a nahoře budeme dřív, než řekneš koláč. Patro. Třetí patro. Čtvrté patro. Srdcovou sedmu? Zkus to. Sedmdesáté patro. 114. patro. Pětisté, 55. patro. 73. patro. Dělej něco! Nevydržím to! Milionté patro. No, rychle! Vypadneme! Můžeme se nahoru dostat po schodech. O ne, zmačko! B2! Znovu! Ale kapitáne, podívej! To je pořádná hromada zavazadel. No jo. Když tam vylezu, zmáčknu knoflík do posledního patra. Budu potřebovat tohle. Moje zbrusunové lano, co zdala i ten největší vrchol. Jinak známé jako švihadlo. Ha! Jak to tam jde, kapitáne? Bojuju se silnými větry. Na kufrovém výstupku. A vrcholku bych mohl dosáhnout. Na večer. Ne! Nemohu dosáhnout na knoflík. A lavina! Nebezpečí, vzrušení, strach. Kufr! To je ono. To by mohl být trhák pro multikina. Jestli to kapitán přežije. Opravdu? Chci říct, jasně, že jo. Drž se! Ne! To jedenácté patro. Tamhle je. A my jsme tady na špatné straně okna. Hej, míček, přímo na monitorech. Stačí jen říct hlídači. Cože? Ptačí mozku? Odpověď je přímo tam. Jo, je přímo tam. Jdeme! Ale kapitáne, musíš se... naučit, jak létat. Dobrá práce. Už to přebírá. Ne! Ups! Pardon!
našli toho plameňáka! Hurá! Díky, mozečku, jsi prostě nejlepší. Jak to všechno dělá? Díky, kápo. Nejdelší let, nejlepší drak a nejlepší prezentace. A to jsme netrénovali. Hurá kapitánovi Flamingovi! Jo! Jo! Zatímco si kapitán užíval slávy, jeden fanatický fanoušek přišel s dárkem. Zpátky, ptáku! Tenhle plameňák je můj. A tak byli zase všichni zachráněni. Díky všem plameňákům. Kapitán Flamingo. Ochránce malých dětí na velké cestě životem. Pro Jetex vyrobila DV agentura SRO v roce 2006.